Ahoj, tady je Radžniš, já vás srdečně zdravím a vítám vás u siderického kompasu na měsíc červenec a srpen. Možná si říkáte, proč na červenec a srpen, protože k 15. příštího měsíce budu publikovat místo siderických kompasů Láskoviny na rok 2019-2020, takže o nic nepřijdete, dostanete Láskoviny příští měsíc, ale z toho důvodu budu dělat i siderický kompas na tyto dva nadcházející měsíce. Chodilo mi překvapivě, že se v siderickém kompasu tentokrát nebudeme dívat do karet. Já tady vytáhnu Anděla Hvězdného Avalonu, společnou kartu pro nás všechny, ale pak mi přišlo, že mám udělat věštbu z vejce. Tak to jenom pozoruju a uvidíme, co se tam zobrazí pro každé to znamení. Mimochodem, já jsem byl teď v obchodě a úplně náhodou jsem šahnul po velkých vajíčkách. A když jsem přišel domů, tak jsem si toho všiml. Říkám, proč já jsem koupil velký vajíčka? Teď já obvykle kupuju normální velikost. A pak mi to začalo všechno chodit. Takže je to možná pro mnohé z vás překvapení, že se nebudeme dívat do tarotových karet. Já předpokládám, že k tomu, co vyvěštím z toho vajíčka, pak ještě dotáhnu nějakou kartu, aby se nám to potvrdilo nebo aby se nám to nějakým způsobem doplnilo. Než ale začnu, tak bych vás chtěl pozvat do jemného transformačního procesu, který se otevírá 1. července. Záleží na tom tedy, kdy toto video uvidíte. Můžete vstoupit za výhodnějších podmínek do tohoto online semináře právě do té doby, než se otevře. No a tento proces trvá 5 týdnů, je jednoduchý, neznamená to ale, že by nebyl intenzivní. A nicméně jsem se snažil oproti silnému transformačnímu procesu, který se také otevřel, aby člověk mohl být v té jemnosti, tak mu nepřetěžují hlavu informacemi, dostáváte jednoduché úkoly víceméně. A řekněme, to neznamená, že by ten proces byl slabé kafíčko. Vždycky záleží na tom, jak každý z nás, řekněme, sestupuje do určité hloubky v tom procesu s tím, co má. Já jsem si minulý měsíc pracoval hodně se svojí duchovní kobrou. Já jsem o tom psal už ve čtvrtečním dopise. A ta moje duchovní kobra je vlastně velmi jemné energie. Takže já jsem vlastně celý měsíc byl v té jemnosti. Cítil jsem, že to i tak jako prosakuje do toho YouTube kanálu v jednotlivých videích. Bylo tam víc takové jako meditativní energie. Bylo to víc takové pečující. Asi to bylo potřeba. No a co se týká toho jemného transformačního procesu, tak tam mi přišlo téma volání životního partnera. Vy určitě víte, ty, co mě sledují delší dobu, že jsem dělal, nebo že dělám často výklad výklad, že jsem stvořil i proces volání partnera duše. A mně teď přišlo, že bychom si mohli poupravit i tu energii vůči tomu životnímu partnerovi. Tak pokud někdo chce, tak můžete do něj vstoupit a já vás rád uvidím na druhé straně v tom procesu. Tak, teď už vytáhnu kartu. Já si tady celou dobu míchám Anděle Hvězdného Avalonu. Teď ani nevím, jak hlasitě jsem na vás mluvil. Jsem se tak naklonil na ten mikrofon. Tak jo, mám tady jednu kartičku. Kaziel. Takže Kaziel a pojďme si ho přečíst. Tichá moudrost, plamen vědomí. Abys dosáhnul svých cílů, připust svůj odpor k věcem, situacím a nebo lidem. Jakou pomoc si pro sebe představuješ? Přizvi do svého nitra pomocníka. Třeba duchovní kobru. Přichází s ním tichá moudrost, plamen vědomí, existence, bytí, láska. Já se tady teď ještě budu chvilinku ladit na tu kartu. Mně přijdou hodně léčivé ty barvy. Hodně osvěžující, hodně naplňující tou energií.
No a ta základní otázka je, jakou pomoc si pro sebe představuješ? Zvlášť, když člověk žehrá a lituje se, anebo kritizuje, tak vlastně většinou hledá nějakou pomoc, jenom si neuvědomuje, že ji potřebuje, nedokáže to pojmenovat. Takže až budete během léta nad něčím skuhrat, nad něčím žehrat, něčeho litovat, něco kritizovat, uvědomte si, co vám chybí a co v tu chvíli danou potřebujete pro to, abyste se cítili dobře. A pojmenujte to. Ve vztahu, tam mi chodí jednoduše říct, co potřebuji. Já teď potřebuji, abys mě obejmul, ku příkladu. Nebo já bych potřebovala, aby když přijdeš domů, tak si mě řekl ahoj a dal mi pusu. A pak ti dám třeba pokoj na 20 minut. Něco konkrétního. Něco tak konkrétního, co ten druhý může udělat, pokud se to týká toho druhého. A i pro sebe si budu vlastně dávat konkrétní věci, které můžu sám naplnit. Protože my, když potřebujeme pomoc a nevíme o tom, tak my si tedy skuhráme, že hráme, ale neuvědomujeme si, že si v té situaci můžeme pomoct i sami o sobě. A že to je právě jenom v tom uvědomění. Aha, teď bych potřeboval jít asi ven? Tak jo. Tak se tady zatím spolu bavte u stolu, vyřešte si, co řešíte, a já se jdu projít. Možná v tom případě by šlo o odstoupení od toho problému. Takže někdy, když jsme třeba chyceni v pasti nějaké situace, pomocí může být tenhle jednoduchý krok. Uvědomit si, co teď by mě pomohlo. Třeba budu mít nějakou konverzaci se svým partnerem, budu na něj naštvaný a nebude se nám dařit najít nějakou vzájemnou linku a já jsem z toho vystresovaný, unavený a najednou mi přijde, asi bych se měl jít vykoupat do bazénu nebo si jít zaplavat do řeky. Něco, co mě vytáhne z toho smutku a vrhne mě do jiné energie, kde já se třeba očistím a pak se vrátím a budu mít už nadhled. Takže ten Kaziel, právě proto tichá moudrost, plamen vědomí, leží to v našem vědomí. Je to naše nějaká vnitřní moudrost, kterou hledáme a nevíme o tom. Jo, třeba ani není čas něco rozhodovat, jestli opustit práci, nebo jestli se přestěhovat, nebo jestli opustit partnera, nebo jestli do toho naopak prásknout a vzít se. Třeba není čas to rozhodovat, třeba je čas od těch věcí poodstoupit, anebo tam být v tom plném vědomí. Nevím, teď mi tady chodí ten papír. Co pak potřebuješ papír k tomu, aby jsme spolu byli? Já teď cítím, že by mě udělalo moc dobře, kdyby to bylo potvrzené. Jo, jako naladit se na svůj vnitřní, pocit. Ne na to, co se říká, co se dělá, nebo jak se to vnímá, ale můj pocit. Já bych potřeboval, aby to bylo takhle. Takže pojmenování těch svých pocitů. A když jsem v nějaké hodně zmatené situaci, tak Kaziel říká, přizvi do svého nitra pomocníka. Ale přizvi ho až tehdy, když si uvědomíš, že potřebuješ s něčím pomoc, s něčím konkrétním, takže budu mít nějakou konkrétní věc, se kterou chci pomoct. Třeba chci pomoct s tím, aby se mi rozjelo podnikání, nebo chci pomoct vyřešit nějakou otázku nebo nějaký úkol. Třeba chci, zvažuju, že teď mi chodí nějaká kampaň, udělám nějakou kampaň a nevím, jestli je to dobrá volba, tak si přizvu pomocníka. Já jsem třeba hovořil o duchovní kobře, tak já bych si zavolal kobru a požádal bych si v duchu, hele, já teď řeším tohle a potřeboval bych od tebe informace. A já teď půjdu spát a ráno uvidím. Třeba mi k tomu něco řekneš ve snu a třeba taky ne. A pak ráno, když se probudím, tak budu vědět, protože ta kobra mi může říct tu informaci ve snu, může mi říct intuitivně, silným pocitem. Jo, ráno se probudím se silným pocitem, že vím, co mám dělat.
A není to, že já v tom snu musím vidět tu kobru, nebo ta kobra mi to musí tak jako pošeptat. O to nejde. Jde o to, že mi to duchovně poví a já mám vnitřně jasno. Takže nezapomínejte, že ty pomocníci, které si pak voláte v duchu, není nutné. Ty pomocníky není nutné vidět a důležité je s nimi komunikovat. A někdy lidé naráží na to, že mají utkvělou představu v tom, že toho svého pomocníka musí vidět svým vnitřním zrakem a pokud ho neuvidím, tak s ním ani vlastně nemůžu mluvit. Ne, já se ladím na něj. Jo, já si uvědomuji, že tady je, jsem s ním ve spojení a nemusím s ním nutně meditovat, nemusím si ho nutně vizualizovat. Může to být prostě moje vnitřní vědění. A ten můj duchovní průvodce mi pak zprostředkovává, jo, nějaké informace. Přichází s ním tichá moudrost, plamen, vědomí, existence, bytí, láska. A to všechno se tam potom rozprostře, nastolí. Takže to jenom pozorujte. No a teď se budeme podívat pomocí vajíčka na to, co tam je pro vás za poselství pro ty nadcházející 2 měsíce. Třeba to pro někoho bude překvapení. Já vás srdečně zdravím, tady je Rajneesh. Ještě než se pustím do výkladu pro jednotlivá znamení, tak bych jenom vysvětlil, co se tady bude dít. Vypadá to, že jsou Velikonoce, ale nejsou. Mám tady připravená vejce na všechna znamení, která budu potřebovat. A tady budu vyťukávat vajíčko pro příslušné znamení, sem budu dávat skořápky a sem budu potom slévat vajíčka. A chodilo mi pak ještě udělat závěrečnou věžbu ze všech vajíček, které tady vyklepnu a bude to věžba víceméně pro všechny odběratele, řekněme nějaká združující, sjednoťující a bude uvedena jako 14. video a bude pojmenovaná jako věžba pro všechna znamení siderického kompasu. Tak to jenom ještě na vysvětlenou, no a teď už se můžeme do toho pustit. Ahoj, já vás srdečně zdravím a vítám vás u speciálního videa, protože mi přišlo, tak jak jsem tady dělal věžby pro jednotlivé znamení, ty vajíčka slívat celou dobu dohromady, že mám udělat ještě jednu věžbu pro všechna znamení, možná proto, aby si tam, kde si někdo, nebo si tam, kde jsou mezírky, aby se to mohlo doplnit tím obrazem, jo? Že se může stát, že někomu tam bude chybět nějaká informace, nebo si říkal, no a tohle není o mně, tak třeba tady se to doplní. Konec konců střelci vyšli nejvíc zkrátka tenhle měsíc, tak možná tady bude něco pro nějakého střelce, aby aspoň nějakou představu si udělal. Musím říct, že jsem jenom přiléval a já si teď trošičku posunu mikrofon, abych byl víc nad těmi vajíčky a jsem zvědavý, co mi tady k tomu přijde. Tak se do toho pustím. Naladím se na to. Konec konců je to energie všech 13 znamení siderického inekválního zvěrokruhu. Tak si to trošičku očaruju, jo. No, pořád mi teď chodí to ještě očarovávat. Tak si počkám, co vlastně to tady čaruju.
není potřeba vědět. Tak, hodí mi to rovnou otočit tu. A zase, nevím, jestli to vidíte vy, povím vám, co vidím já. Já ze svého úhlu pohledu mám tady takový ten pohádkový půlměsíc. Jo, jakože je dělený barvou a strukturou toho vajíčka. Tuším, že když se podívám takhle na kameru, že to vidět není, ale takhle ho tu normálně mám. A pak mi přijde zajímavé, že tady vlastně vidím slunce, které tak jako kdyby bylo lemováno nějakými mraky. Takže to, co tady jde do popředí, je noc, je měsíc. Vlastně by se dalo říct, že tohle může být i věžba jako doplnění ke slunečním věžbám, které jsem teď dělal, jakože to je měsíční věžba. Takže to slunce tady jde do pozadí a vystupuje nám tady do popředí měsíc. Takže toto je měsíční siderické inekvální čtení. Jo? Měsíční pro všechna znamení. Dobře, vliv měsíce. Jak nás bude ovlivňovat měsíc? Konec konců všechny ty bublinky, které tady jsou, mi teď hodně evokují hvězdy na nebi. Hodně. Hodně mi evokují hvězdy na nebi. A pak zejména tyhle ty dvě jsou tak jako velké a z mého úhlu pohledu, i když to je hloupost, vypadají jako kdyby byly zmuchlené. A tak mi chodí říct, nedej na klamný dojem. To, co vypadá zmuchlané, může být vlastně velmi krásné. A ta zmuchlanost může být jenom mým nezdravým úhlem pohledu. Tak, teď jdu hledat čistě jenom symboly. Mám dojem, že jsem tak trošku jako oslep při pohledu do tohohle z toho že úplně se musím koukat velmi pozorně, abych něco viděl. Tak to zkusíme zamíchat, dobře. No nevypadá to, že bych si nějak moc pomohl. Je tady baňka, ze které se vznáší takový dým a pak zase ten dým klesá. Taková chemická baňka. Je tady chrám. Trošku mi to připomíná Vyšehrad v Praze. Vyšehrad v Praze. A teď jako s velkým západem slunce. Ale taky, tady mám západ slunce, mám tady ten Vyšehrad, tak tady vidím jako plameny, jako kdyby něco hořelo. A zároveň ta chemická baňka, jako s tím svým dýmem, která to tady všechno jako plní. Skoro mi přijde, že to je taky jako skoro mi to tak přišlo, že to tak vypadá, asi to není apokalypsa teda, ale je to takové jako velmi dehberoucí, jo, to co vidím. Ještě si to povotočím. Je tady labuť, v každém případě. Tak jak otáčím celou tu nádobu, tak všechny další motivy se rozpouští, ale labuť mi tady zůstává. Labuť jako symbol čistoty, nevinnosti, věrnosti. Pak je tady
pramice. Dva lidi sedící na pramici a zase tady nad nimi to slunce. Takže je to zřejmě cesta na pramici po řece během slunečního dne. Může to být inspirace pro vás, co dělat třeba v létě mi chodí. A tady je tak jako socha, skoro jako anděla, protože to má i křídla, která zhlíží z kopce dolů. Já říkám socha, ale on tak jako sošně stojí, ten anděl. Sošně anděl stojí a dívá se dolů. A zajímavý je, že se dívá na sopky, které erodují. A já teď nevím, které věžbě to bylo. A já jsem tam o nějakých sopkách hovořil. Že se z nich valil dým a tekla láva. Tak to se tady ten motiv opakuje. Stejně tak se tady opakuje motiv z jednoho výkladu, kde někdo byl u táborového ohně. Tam se to týkalo tuším z iniciačních zkoušek v čarodějnictví nebo v něčem takovém. To se tady opakuje. A pak tady se opakuje motiv, to je zajímavé, jak se to opakuje, ale tentokrát to je jinak. Jo? Teď tady stojí ten Aladin s tou lampou a vlastně se snaží vyhnat toho ducha z té lampy ven, aby mu splnil přání. Pak je tady lokomotiva. Nějaká lokomotiva tam byla taky v těch výkladech, ale už nevím v jakém kontextu. Asi, že někam rychle jela, spěchala. Ale v tom výkladu vypadala víc jak auto a z kufry vzadu. A tady to skutečně vypadá už víc jako lokomotiva, jako cesta po kolejích někam. Teď je zajímavý, tadyhle máme písmeno L, O, V a E. Láska. Tak to je také, jestli to víte, asi koukám na tu obrazovku, nevidím to tam. Ale chodí mi to zajímavý i ve spojitosti s penězma, jako love, že jo, jak se říká. Takže i nějaký příjem peněz by to mohlo být. Tak ještě otočíme. Tady vidím teď ten kalich. Já jsem totiž v jednom výkladu mluvil o kalichu a teď se tady zobrazuje jako mnohem větší, vlastně stejným způsobem. A teď k tomu kalichu je přisoupnutý to sluníčko a já vám ukážu, co mi to připomíná. Tady mám karty bohyně světla a tam je karta tohle. Vidíte to? Přesně to mi to připomíná. Grál, duch skrze hmotu a seberealizace. Já si zkusím najít knížečku a přečteme si to. Takže to je společný pro všechny z nás na léto. Nádoba, ducha, tělo, krajina, mysl, strom života, duše, slunce v grálu. Integrace, seberealizace, napojení na duchovní energii, což bylo také v jednom z výkladů, jo, kde byl kopec a na něm světelný sloup nebo blesk nebo uragán. Grál, kalich, magický kotel je stělesněním ducha projevujícího se skrze hmotu. Symbolizuje lůno a je vždy představitelem bohyně Velké matky. V historii se opakovaně objevuje o mnoha kultur. Hledání svatého grálu je romantickým spodobněním cesty vedoucí k osvícení. Svatý grál je kalichem z poslední večeře, do kterého údajně zachytil Josef Arimatejský Kristovu krev, když už Kristus visel na kříži. Rytíři ze dvora krále Artuše hledali svatý grál, ale jediný, kdo jej uzřel, byl Galahad. Jedině jeho duše byla dostatečně čistá. A teď mi chodí střelci, protože měli úplně čistou věždu. Rytíř je typickým symbolem mužského principu a ve svém hledání svatého grálu touží po spojení s ženským principem, aby v jeho duši nastala jednota. Tato karta vás vyzývá, abyste jednali v jednotě s Duchem Svatým. Buďte otevřeni a směr, kterým se vydat, vám bude vyjeven. Což je poměrně vlastně ve všech věžbách, že tam byl nějaký směr, ale nebylo řečeno kam. Správně zvolené slovo nebo nabídnutá pomoc může dramaticky změnit situaci.
a tam mi teď chodí i ty vnější vlivy do toho zahrnout, působí skrze vás energie velké bohyně. Zůstaňte v sobě přístupní, ukotvení a vědomí. Požádejte o všechno, co potřebujete ke splnění svého úkolu. Mučednictví patří minulosti. Ta afirmace, mé tělo je nástrojem ducha. Mou mysl prostupuje božská moudrost. Moje duše je plamínkem ohně stvořitele. No a tady se hovořilo o zachycení krve Krista do helmice. A já nevím, jestli tady mám někde ty karty taky. Teď mi chodí je najít. Jestli je najdu, tak mám to ukážu. Jestli ne, tak ne. Svět se nezboří, že? Tady mám ty karty. A teď ještě bych našel tu jednu správnou k tomu. Jsou to karty svatého grálu, takže bychom tady ten výjev taky vlastně někde měli mít. Konec konců tadyhle máme svatý grál jako druhý. Mám ty karty přeházený, tak snad ten výjev najdem. Protože když ho najdem, tak si k němu ještě něco přečtem. Ale takhle já nevím, která karta přesně to byla. Tadyhle je zachycená krev Krista, ale to je v Magdaléně. A teď já nevím, jestli ještě někde jinde. Tady máme kopii. Doprojdem to, ono se nic nestane, aspoň si prohlídnu ty hezký obrázky, že jo, v rychlosti. To je asi u té Magdalény. Tady máme Melchizedeka. No vidíte, ten výjev mi docela připomíná to, co jsem viděl na té věžbě z toho vajíčka, kde byl ten kopec s tím bleskem. Tady je to jako karta Lucifera, takže to může být něco ďábelského. Se nám tady krásně spojují ty informace z těch předešlých věžden. Takže dobře, kdo se dívám. Tak já jsem třeba tady ještě pinkne nějaká informace. Tak, je to asi v Magdaléně, tak se mrkneme teď na tu Magdalénu. Magdalena je zobrazena jako krásná žena s velice dlouhými rusými vlasy, taky byla v nějakém výkladu. Sedí u paty kříže pod přibitýma Ježíšovými nohama a drží grál, jednoduchý zlatý kalich, jako by přinášela obětinu. Vládne zde smutná a klidná nálada. O Marii Magdaleně je psáno, že byla jednou z nejbližších Kristových učednic a učedníků. Z gnostických spisů víme, že byla Kristovi dokonce blíž než Petr, který žádal na její důvěrnost a nechtěl brát vážně tajemství, o kterých řekla, že jí byla zjevena. Podle gnóze je božské manželství mezi logem a sofií neboli slovem a moudrostí partnerstvím, které je veškerý život přiveden zpět k jednotě. Toto manželství bylo chápáno jako základní sjednocení lidské duše s božím duchem. Magdaléna naplňuje tuto mystickou partnerskou roli v Kristově duchovním úřadu, kde jedná jako Sofia, moudrost, vztahující se k svému spasiteli. Oni jsou dvojitými dveřmi, skrze něž se přijímá zjevení a kterými se duše může navrátit k veškerému poznání. V éře, která se bála uznat sílu žen, ukazuje gnostická Magdaléna nezávislost Panny a duchovní moudrost kněžky. Jako úplně první oznamuje Kristovo vzkříšení, je apoštolkou apoštolů. Později ze strany církve bylo utrháno na sti, byla označována za děvku a její nepochybná oddanost Ježíšovi byla odmítána. Některé autority uvádějí, že templáři Magdalénu neobyčejně ctili. Z čeho pramení vaše poznání, je otázka této karty. Tato karta se především týká mystéria, božských tajemství, zjevení, co nás vede k hledání grálu, jaký druh zjevení očekáváme, co inspiruje naši duchovní cestu. To jsou otázky, které si musíme položit, když se objeví tato karta. Ještě hlubší význam této karty charakterizuje vnitřní zjevení, stišení, kontemplace a hluboký mír, podobný klidu po bouři. A tady se to vztahuje k té věžbě, kde jsem hovořil o ženě sedící s dlouhými šaty, s tím smutným duchem.
Tím se zdůrazňuje, jak je důležité uchýlit se do vnitřní svatyně duše, kde se můžeme rozpomenout na věci, o nich jsme se domnívali, že jsme je už dávno zapomněli. Sice to není ta karta, kterou jsem původně myslel, ale asi to není náhoda. A chodí mi, že to je přesně ta energie, kterou pro léto potřebujeme, to stišení, ta kontemplace, objevit v sobě to, co potřebujeme. Tak takhle vyjevily karty ještě pro vás dodatečně k věžbě z vajíčka. No a já se budu těšit někdy příště. Mějte se krásně. Pa, pa, pa. Thank you.